Dobrý večer, po víkendu je na Pětce zase čas pro prezidentskou debatu. Je tu pořad Volejte prezidentovi a dnes opět s vážným kandidátem. Pozvání přijal Vladimír Dlouhý a já s ním budu napjatě čekat na vaše dotazy a názory. K tomu účelu je tu ostatně pro vás připravena telefonní linka na čísle 220 802 30. Máme také Skype, kde nás najdete pod nikem Volejte prezidentovi a dostanou se k nám i otázky poslané SMS-kou na číslo 725 802 30 nebo na e-mail volejteprezidentovi@5.cz. Posledním mostem mezi námi a vámi budíš facebookový profil naší televize. I tam můžete umístit své otázky či postřehy. Tak směle do toho. Čeká nás, doufám, rušná 50-minutovka. Já zde vítám Vladimíra Dlouhého, jak jsem předeslal. Asi netřeba představovat, jednak už tu byl jednou hostem, jednak je to člověk protřelý politikou z počátku 90. let, kdy byl ministrem hospodářství ve federální vládě, později ministrem v české vládě průmyslu a obchodu, pak soukromým biznismenem, respektive poradcem americké investiční banky Goldman Sachs, v poslední době tedy prezidentským kandidátem, kdy jste přerušil jaksi práci pro tuto banku a všechny ostatní činnosti šly stranou. Teď kandidujete. Dobrý večer, pane Dlouhý, díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání, dobrý večer. A nemusím vás představovat, o to víc, že jste televizní hvězdou, protože většina národa, která se dívala na úspěšné finále Davis Cupu v uplynulém víkendu, tak zejména v té nedělní dvouře, tak vás viděla, protože vy jste tam seděl téměř jako trenér Radka Štěpánka. Jak jste se tam dostal? Mám to vysvětlit? No, on mi to stejně nikdo neuvěřil. Ona to byla náhoda, vypadalo to jako kampaň, já jsem měl lístek pouze a jenom na sobotu. Byli jsme s manželkou, seděli jsme na té tribuně, která byla nad tím místem, kde jsem pak seděl v neděli. Pod sebou jsem viděl kolegu, který je z Telefonica O2, kde jsem byl do konce října, než jsem opustil své biznisové aktivity v dozorčí radě, a on říkal, že mu odřekli nějací ze Španělska nějací hosté, že má lístek, jestli nechci přijít také na neděli. A já jsem nejprve byl na prezidentské debatě někdy do 15:30, a když jsem zjistil, že Tomáš Berdych prohrál ten zápas, tak jsem přijal to pozvání a opravdu to byla náhoda. Opravdu za to nemohu, že Telefonica O2 měla právě tato sedadla, která byla tak jaksi diagonálně proti podání umístěna. A že jsem fandil, no co je na tom špatně, že? Tak byl jste rozhodně vidět, že jste... Ale náhoda to byla, i když asi mi to nikdo neuvěří. Třetím hráčem týmu, nebo pátým, kolik jich bylo tenistů součástí týmu. Každopádně máme tady telefonát, třeba se dostaneme k tenisu, anebo od tenisu někam úplně jinam. Dobrý večer, vítám vás v vysílání. Dobrý večer, u telefonu divák z Bydžová. Já bych jenom panu kandidátovi na prezidenta chtěl položit dotaz, a to ten. Proč by vás měli volit studenti, kterým je 18 až 20 let? Děkuji za odpověď. Naschranou. Děkuji za toto otázku, neboť jest mi milá. Možná takový základní důvod je ten, že jsem kromě těch 8 let, kdy jsem byl v politice, to opravdu se učit nedalo, tak já jsem vlastně od svých 24 let celý život do dneška a aktivně učím i teď, dokonce během té kampaně, když na to mám teď jednoho doktoranta, který občas učí za mě, když já opravdu nemohu. Ale neustále jsem učil vlastně celý svůj život na vysoké škole ekonomické, těsně před revolucí 2 roky na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy a teď učím už více jak 10 let na fakultě sociálních věd. Dobře, to je minulost, co byste nabídli jako prezident? No, ale já si myslím, že jako ten dotaz byl, proč by mě měli volit studenti 18 až 20. No, protože jsem celý život vysokoškolský učitel, kontakt se studenty považuji za něco zásadního, jaksi, že to je úžasná zpětná vazba, která vlastně mě zprostředkovává názory těchto studentů. Já dokonce se nebojím říct, že já jsem v rozumné podobě pro zavedení školného, jakkoliv vím, že celá řada studentů se školním nesouhlasí. Dobře, máme tady skypový dotaz a jak mi bylo řečeno, tak i s obrazem, takže se můžeme podívat vzájemně tváří v tvář. Vítám tuto možnost. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A už se tady vidíme. Ano. Tak prosím. Chtěl teda na něco zeptat, jestli by mě někdo mohl vysvětlit, jak je to teda možný, že jsem teda taky chtěl zkusit kandidaturu na prezidenta. Byl jsem tý poslanecký sněmovně a tam se stalo, že přesně ve 15:45 toho 6. příslušník policie napadl důchodce, který teda tam měl nějakou petici, měl tam takový 2 listy A4, tak jestli by se vám to mohl vysvětlit, jak je to možný.
Tak to asi nebyla asi petice Vladimíra Dlouhého, ale řekněte těžko k tomu. Těžko to mohu vysvětlit, protože jsem to neviděl. Pokud je to tak, jak divák nám to popisoval, jestli někdo, kdo přinesl do parlamentu petici a byl napadnut příslušníkem policie, pokud by to bylo takto jednoduše, tak by to bylo samozřejmě špatně, ale já nevím, jestli ten pán třeba se příliš vehementně nedožadoval vstupu, třeba nechtěl projít tím rámem. Prostě možná, že policista zareagoval neadekvátně. Já si pamatuju dokonce i za mě, že už byly takové případy a většinou to bylo tak půl na půl, že třeba tomu policistovi selhaly nervy, ale že i ten člověk jaksi byl trochu nepřistupoval adekvátně té situaci. Někdy i třeba možná oprávněně naštvaný a že nezvládl tu konkrétní situaci. Ta zápletka s prezidentskými podpisy nebo podpisy potřebnými ke kandidatuře je zajímavá, možná se k ní bude vztahovat i následující dotaz, ale nechci nic předjímat. Dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych chtěla zeptat pana Dlouhého na jednu věc. Všichni dobře víme, že komunisti jako udělali, pronásledovali za doby svého vládnutí některé lidi nejvíc v 50. a 70. letech a opravdu pár životů taky zničili, ale co teda nedovolili, to byl hazard a lichva. A já jsem se chtěla zeptat, proč politici po roce 90 prostě dopustili to, aby se tady hazard a lichva takhle rozmohli. Prostě myslím si, že a myslím, že si to myslí mnoho lidí, že každoročně to zničí a vyžene na ulice spoustu chudáků, kteří prostě potom rozumíme, nemají. Likviduje spoustu nešťastníků, je na každém rohu, v každé obci, na každém náměstí téměř. Ano. Tak co tomu říkáte, pane Dlouhý? Také děkuji za tento dotaz, protože mě to trochu trápí. Musím se přiznat, že když jsem třeba nastupoval do vlády v tom prosinci 89, že opravdu bylo mnoho věcí, které mě a priori nenapadly, že vůbec jako tady budou. Lichva, jeden z nich, hazardné, to jsem, jak jsem třeba studoval v té Belgii, tak i tam v tom studentském městečku, v tom Leuvenu, mě ty študáci vykládali, jak je třeba místně tam problém s různými hernami a podobně. Lichva je něco... Na druhou stranu za komunistů tady byl hazard v té nelegální undergroundové podobě. Byl. Lichva je trošku něco jiného. Já si myslím, že hazard, já osobně bych byl vůči němu jednoznačně tvrdší. Hazard se rozmohl, ale vždycky, jak i u hazardu, i u lichvy, jsou dvě strany. Jedna, kdo to nabízí, a někdo, kdo má určitou poptávku. A jak vy jste správně připomněl, dokonce i v situaci, kdy třeba hazard není legálně povolen, tak často vzkvétá dokonce ještě více. Ono je to trošku také o výchově té druhé strany, proto já třeba říkám, a mám to dokonce i v tom svém programu, že by pro třeba děti nebo studenty vyšších ročníků základní škole, na střední škole, měla být větší takové základní finanční a ekonomické vzdělání, ale i v té obecné podobě, aby lidé nebyli tím konzumním stylem života, zvlášť ta mladá generace nebo lidé s nižšími příjmy nebo kteří nemají takový rozhled, a aby nebyli hnáni do toho, že teď si musí tuhle věc koupit, tak si na ní vezmu třeba i za 25%. Na druhou stranu, vy jako ekonomistě jste schopen rozlišit a vidět, že v České republice jsou zákony nastaveny tak, aby tady skutečně rostla hazardní impéria. Nebudu je jmenovat, ale víme. Já třeba jsem velmi sledoval, jestli náhodou ten hazard nemá být více pod kontrolou těch jednotlivých obcí. Vím, že lidé z ministerstva financí mi říkali, že to má svoje pro a proti, protože dá se třeba dobře i podplatit na úrovni obce, ale stejně nevím, jestli by trošku ty místní orgány neměly mít nad hazardem větší dohled. Ale nepovažuji si za experta, kdybych se k tomu měl vyjádřit, nebo kdyby byl zvolen a přišel nějaký zákon, určitě bych si to nechal velmi podrobně předložit. Neumím takhle, jak si každý detail postihnout. Ale děkuji za ten dotaz. Sledujete, že na ulici je hodně heren a že je to trochu přespíle. Děkuji za ten dotaz, protože mě to prostě štve, když je na každém rohu herna. Teď jsem to říkal, tomu mířím přesně tak. Máme tady další telefonický dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer, Rychlovaček, Český Brod. Pane Dlouhý, pane Skožopole, já jenom bych chtěl, co říkáte citátu. Prezident není o moci. Prezident je člověk, který odvádí moc od těch, kteří tu moc opravdu provádějí. Prezident odvádí moc od těch, kteří provádějí. Předpokládám český prezident, protože to naráží na jakousi nepravomoce schopnost českého prezidenta. Dejme tomu omezené pravomoci. Já mám pocit, že o tom jsem se zmiňoval už tady minule a že to má dvě roviny. První je ta, kterou já si myslím, že platí, že prezident v České republice nebo v Čechách
a v bývalém Československu již od toho roku 1918 má určitou neformální autoritu. Dokonce i ty komunističtí prezidenti jí možná v daleko menší míře, ale přeci jenom do určité míry užívali. A ti dva polistopadoví, ty s ní dokázali velmi dobře pracovat. A pokud někdo bude zvolen po nich, měl by toto také dokázat a být tou neformální autoritou, aby lidé slyšeli, a nejenom lidé, ale i politici, aby slyšeli, co on říká. Budete více nepolitický prezident než Václav Klaus, řekněme? Já nevím, jestli budu více nepolitický prezident než Václav Klaus, protože myslím, Václav Klaus v poslední době hodně spolupracuje s politiky, což jsem nechtěl říct, že je politický, ale hodně spolupracuje s různými skupinami politiků a já si myslím, že situace v této zemi volá potom, aby ten, kdo bude zvolen prezidentem, tam pouze jenom neseděl a opravdu, já použiju takového toho kliše, nekladl jenom ty věnce, ale když to rozvedu trochu konkrétně, aby opravdu byl aktivní. Já už vás přeruším, aby byl aktivističtější, přesně tak, máme další telefonát, jsme velmi rádi, že voláte a já i Vladimír Dlouhý netrpělivě čekáme na všechny vaše dotazy. Prosím, s dalším sem. Dobrý večer. Prosím pěkně, já bych se chtěl zeptat pana Dlouhýho na názor. A to na rok 93, kdy se v naší zemi dostalo k tomu, že jsme zrušili normálně zákon o příživnictví. To je jedna věc. A druhá věc, která by mě zajímala, jak to vlastně on vidí tu kuponovou privatizaci a to, že normálně prostě Václav Klaus se choval jak neřízená střela a že prostě normálně změnil normálně požadavky. Dostaneme se k tomu, řekněte, koho budete volit vy? Já? Já jsem ještě nenašel. Já čekám, no, až tam nějaký se objeví, který bych chtěl dělat, který bych tu republiku postavit doma do stavu. Dobře, já díky, myslím, jsem, že už nám řeknete svůj názor a vyzývám i o všechny ostatní. Říkejte volně do éteru své názory, koho už budete volit, to nás velmi zajímá. Nicméně pojďme k tomu. Zákon o příživnictví, já to spíš chápu tak jako povinnou pracovní docházku, abych tak řekl, která platila za sociální. Já si myslím, že to, že jsme měli povinnost mít v občanském průkaze každé razítko o práci, že to opravdu byl přežitek a že bylo dobře, že tato forma, abych tak řekl, registrace práce byla zrušena. Navíc, jak si ta povaha toho reformovaného trhu práce to vyžadovala, aby byla daleko větší pružnost a ještě dneska to potřebujeme daleko více. Že s tím jdou opravdu rizika, že někteří lidé na tom budou profitovat nebo že to budou zneužívat, to je prostě pravda. Ale pokud mám postavit proti sobě dvě možná negativa a dvě rizika, tak si myslím, že ten starý systém, takový opravdu toho razítka v občance v dnešním světě, navíc globalizovaném, kde lidé cestují za prací nejenom uvnitř země hodně, ale i přes hranice, že už možný není. Že jsou tady jiné projevy, které mrzí mě stejně jako vás, rozumím, je pravda. To je, abychom se nepouštěli do úplně... k té kuponové privatizaci. Já zaprvé si nemyslím, že Václav Klaus se choval úplně jako neřízená střela. Myslím si, že ne Václav Klaus, ale nechci ho v tom nechat samotného. Možná jsme vytvořili až příliš mnoho sebevědomí naším chováním, naším vystupováním, čím jsme vytvořili možná větší očekávání, co se týče privatizace, než to, co privatizace přineslo, včetně těch kuponové. Na druhé straně zkusme si všichni sáhnout do svědomí. Vždyť přeci byla obrovská poptávka politická. Lidé nás honili, že pomalu privatizujeme, chtělo se privatizovat rychle. Lidé nás honili, že bychom měli privatizovat masivně, abychom privatizovali nejenom rychle, ale obrovské množství majetku najednou. Byly na to různé názory, já si myslím, že to rozhodnutí to o té rychlosti a masivnosti bylo správně. X let kuponové privatizace. Tohle musím říct, Mač. Potom opravdu jedinou možnou metodou bylo to, co představovaly ty kupony. Mimochodem, byl to Jan Švejnar, který byl jeden z prvních, který k nám vnesl tuto myšlenku. S Dušanem Třískou se, myslím, sešli už v lednu. Dobře. A bavili se. Máme tady další telefon, ale taky nepovedeste. Nelitujete toho, že kuponová privatizace proběhla? Máli se privatizovat masivně a rychle, tak kupony jsou potřebné. Že s tím mělo jít spousta dalších kroků, které neudělali nebo nemohli, to je druhá věc. Dobře, čili nelitujete toho, že kuponová privatizace proběhla. Nelitovat. Já nelituji ničeho. Samozřejmě milion věcí jsme mohli udělat jinak a lépe, ale jak si v celkovém balíku nelituji. Dobře, máme tady další telefonát, tak já vás vítám ve vysílání. Pokládejte stručný jasný dotaz, nebo řekněte svůj názor. Tak, něco se tam odehrává, už vás slyším. Dobrý večer. Haló.
Ano, my vás slyšíme a posloucháme. Dobrý večer, tady posluchač Luboš z Brna, jestli to slyšet. Je to slyšet, povídejte. Já bych se chtěl zeptat soudruha Dlouhého, kdyby nedošlo k sametové revoluci, jak by dneska byl v které funkci? Protože byl ve všech funkcích, stolař a podobně. Nelíbí se mně to, že takhle vystupuji, jestli dovolil vůbec vystoupit tady takhle s těma růžovými brýlami. Je to odporné. Napakoval se... Dobře, děkujeme za názor a za dotaz, který je velmi jasný. Kde byste byl v tuto chvíli, kdyby nedošlo k roku, k revoluci v roce 89? No, asi bych šel do penze, bude mi příští rok 60. To ne, ale už byste možná šel za nějaké funkce. Já se teda musím jako ozvat, protože je čas už se opravdu ozývat. Pane, prosím, vy jste neřekl pravdu. Zaprvé, já jsem nikdy od svého návratu ze zahraničního studia nebyl součástí žádných nomenklaturních orgánů, žádný VUML, žádné lidové milice, žádných vysokých stranických orgánů. Já jsem prostě nepostupoval celá 80. Ale vstoupil jste do strany jako mladý člověk. A vstoupil jsem do strany jako mladý člověk a nedávno jsem v jiné televizi se k tomu vyjádřil, že to bylo složité a že toho také do určité míry lituji. Ale já jsem si během těch 80. let spíš našel skupinu ekonomů, kde byli, ať to byl Václav Klaus nebo Miloš Zeman, a spíš jsme se připravovali. A je to tak, že kdyby jste do té strany nestoupil, tak se vaše kariéra ubírala jiným směrem. Ta strana, jako já jsem byl třeba přesvědčený v podstatě od počátku 80. let, že ten komunismus nebo socialismus, který existoval v tehdejším Československu nebo v celém východním bloku a v Sovětském svazu, prostě dříve nebo později skončí. Já jsem si jenom kladl otázku, kdy, jak a co to bude znamenat pro formování třeba struktury politických stran, nebo jak rychle se bude moci reformovat hospodářství. Že ten režim jednou bude na konci, to o tom jsem nepochyboval. Myslím, většina mých kolegů o tom nikdy nepochybovala. Ostatně to předpověděla i analýza, výhled provedený v prognostickém ústavu Akademie věd, kde jste byl. Jemně jsme to jemně, velmi jemně, ale... Ale tam byla ještě druhá poznámka. Vy jste narazil na článek v Mladé frontě dnes, před 10 dny, a použil jste jméno stolař, který mě STB monitoroval, když jsem studoval v Belgii. A já teda musím říct, že na ten článek jsem docela pyšný a na ty materiály, které si Mladá fronta, ne já osobně, vytáhla z mých archivů STB, kde STB se ukázalo, já jsem to zjistil teprve teď, já jsem si to nečet, že naopak, jak si konstatovali, že jsem špatně reprezentoval socialistické Československo, že jsem si nechal narůst dlouhé vlasy, že jsem nechodil ve společenském obleku, že jsem vychvalil kapitalistické zřízení. Tomu jsem se musel smát a to mi chcete vytýkat, pane? Tak se možná ještě k té belgické škole potom vrátíme. Teď každopádně je čas na malý break. Neodcházejte od televize, za chvíli jsme zpátky. Znovu vám přeji dobrý večer ze studia na Francouzské ulici. Sledujete pořad Volejte prezidentovi. Mým dnešním hostem je Vladimír Dlouhý. Jsem rád, že neváháte volat, že nám posíláte SMSky, maily, na ně se snad také dostane. Je tu možnost si skypovat dokonce i s kamerou, takže neváhejte, ukažte nám svou tvář a nebojte se také do eteru říct, zdali už jste rozhodnutí, koho budete volit, i to je velmi zajímavé. Každopádně pojďme k tomu, u čeho jsme skončili před přestávkou. Ta vaše belgická škola, to nebylo úplně obvyklé v roce 75 se najednou ocitnout na... 9. V Belgii. 79. Máte pravdu. Ocitnout se, já jsem už mířil k tomu roku 75, tuším, kdy jste tam strávil. Vysvětlím, já možná jste slyšel, jak zmiňuji rok 75, ten byl rozhodující. V té době v Evropě vlastně Spojené státy, Kanada podepsali takzvanou protokol z Helsinské konference, ve které, což jaksi byla mezinárodní dohoda, která prohlubovala styky mezi Východem a Západem, a ve které byl takzvaný třetí koš, kde se i komunistické země zavázaly, že se otevřou trochu výměně studentů. A v rámci této výměny byla navázána vazba mezi českým ministerstvem školství a vlámským ministerstvem školství. Máš Belgie je bilinguální země a tam to školství je rozděleno mezi valonské a vlámské. A od tohoto vlámského ministerstva školství přišlo pár stipendií. Přišlo na fakultu řízení, kde já jsem studoval a kde právě jsem dostal tu nabídku pak tam zůstat učit a dělat si kandidaturu. A ta nabídka byla prostě jít studovat do zahraničí. Já jsem si normálně o to zažádal, vyplnil, prokázal jsem, že umím dostatečně anglicky, dostal jsem odborný, nikoliv politický odborný posudek z Vysoké školy ekonomické. To ostatně dobře popisuje ta Mladá fronta dnes. To a šel jsem na vojnu.
A profesor Jaromír Walter, dneska již zde není mezi námi, tenkrát, když já byl na vojně, posouval různě po Vysoké škole ekonomické a patrně někde i po ministerstvu školství ty mé papíry, že já opravdu, a zase můžou mě to lidé věřit nebo ne, bez jakéhokoliv přičinění, jsem se vrátil z vojny a 4 týdny na to jsem odjel do té Belgie. A vy jste se vrátil předčasně, vy jste tam měl strávit déle než... Ne, já jsem naopak, já jsem nejdřív dostal vězní doložku pouze na 8 měsíců. Celý ten kurz byl 2letý, to Master of Business Administration. A pak se mi to podařilo prodloužit o další 4 měsíce na 12 měsíců. Ale pak už prostě jednak tady na Vysoké škole ekonomické chtěli, abych se vrátil po roce a začal učit. Rozumím. A jednak tak já musím říct, že mě... S tou zkušeností ze svobodného světa tehdy, západního, že jste tedy hned vstoupil do té komunistické strany. Já jsem přeci vstoupil do KSČ v souvislosti s tou nabídkou. Vy jste musel předtím? Ano. Takže vy jste byl v tu chvíli? Já jsem v tu chvíli byl člen strany. Já jsem v tom studentském životě, tam na té koleji, kde... Tak já jsem takový člověk, co rád se skamarádí s lidma, tak já jsem vlastně v té komunitě těch študáků patřil naprosto mezi největší pravičáky. Jako všichni tam, i když to nebyla nějaká komunistická strana ve smyslu tehdejšího života u nás, ale všichni tam se připojili na různý ty amády a další takové trockistické a maoistické komunistické. To bylo ještě strany. Do zvuk toho konce 60. let prostě, a studentský bůří v Evropě. Prostě ten studentský radikalismus, já si pamatuju, já jsem přijel a akorát začínal školní rok a byly obrovské demonstrace po celé Belgii, že studenti demonstrovali proti školnému, jako tak vidíte, jsme to věděli. Teď 10 000 belgických franků, což je asi 350 dolarů, říkám, co blbnete, když se tady máte jak prasátka v žitě, jasně. Tak co je to 10 000 franků? Dobře, tak teď, jak jsem říkal, plédujete za školné v České republice. Každopádně my tady máme anketu, kde jsme se právě ptali lidí, zda už vědí, koho volit. Už víte, koho budete volit v prezidentských volbách? První kolo France a druhý Fischer, jestli se tam nedostane. Klausa. To mě musí poradit takový. Mám syna, tak řekne, mami, tady toho vol, nebo vol v Sobotku, nebo vol, jak se jmenuje tady za Prahu 2, jak, no, Dinsbira, nebo já nevím, kdo ještě. Ne, ještě ne. Já přemýšlím furt, co budu vařit. Tak samozřejmě typ mám, už určitý. Nechcete zatím prozrazovat favorita? Určitě ne. Jo, Vladimíra France. Můžu se ptát i vás? Jo, Vladimíra France taky. Převážně ano, já budu volit Miloše Zemana. Můžu se ptát i vás? A já Jana Fischera. Asi pana Fischera. Můžu se ptát i vás? Já zřejmě pana Schwarzenberga. Tak vaše jméno tam nepadlo, není to záměr. Každopádně tím to trochu koresponduje s průzkumy veřejného mínění. Vnímáte je nějak nervózně, nejste zatím uváděn mezi těmi úplnými favority, ale průzkumy se mnohokrát mýlily a nic to neznamená. Ale každopádně, jak to vy a váš štáb, vaše rodina vnímá a jak na tom hodláte zapracovat? Rodina nevím, jak to vnímá, ale chceme na tom zapracovat. Samozřejmě, já si myslím, že moje síla je tohle, jo. I když vaše televize nemá zatím jistě to do budoucna bude jiné, nemá zatím tak velký dopad. Já prostě chci zabojovat v těch debatách, potřebuju se více profilovat, vytáhli jsme billboardy, myslím, že docela slušné. Je to taky trošku, co se budeme namlouvat o penězích a zdvíhat peníze je složité. Pak je tady, a já rovnou předesílám, já budu bojovat, já chci vyhrát a tvrdě o to budu bojovat, ale musím si uvědomit a uvědomíme si to od začátku, že to je návrat z politického stínu po 15 letech. A jako čekat, že člověk zrovna hned vyhraje na poprvé, je docela ambiciozní, ale zkusíme to. A i když ne, tak to není konec světa. Tak to zkusíte na podruhé za 5 let. To jste řekl vy? Ano nebo ne? Ano nebo ne. Mezitím, jak si to moje jméno bude tady na trhu těch osobností v dispozici pro společenský a politický život. Co bude za 5 let, uvidíme. Takže by vás ani nemrzelo, kdyby tato kampaň... Mrzelo, ale byste to jako investice do budoucnosti. Tak. Chci se zeptat ale na jinou věc týkající se kampaně, kterou jste rozjel a ty billboardy skutečně už jsou v krajině vidět. Může se stát, že ta investice bude ještě více vnímeč, než jsem naznačoval předtím, tím, že nakonec bude vaše kandidatura nejenom vás, ale všech lidí, kteří potřebovali nazbírat těch 50 tisíc podporujících podpisů, bude zpochybněna nebo vůbec nebude umožněna, protože zpochybněny jsou právě ty podpisy. Máte informace o tom, že se to týká i vás? Vy jste měl 66 tisíc podpisů, tam je 16 tisíc prostor na to, aby to byly falešné a najednou jste z kola ven?
Tak za prvé nejsem skoloven, to uvidíme v pátek 23. listopadu, to za prvé. Za druhé, já si myslím, že prostě já jsem sebral přes 60 000 podpisů a já si myslím, že z tohoto hlediska já tomu důvěřuji, pokud se ukáže, že z důvodu nečitelných, z důvodu nejasnosti, že, protože já taky můžu mít dotazníky nad tím, jak kvalitní je ten registr, jak kvalitní je práce těch lidí, kteří to dělají. Že z nějakých důvodů tady bude technický problém, že se ukáže, že některé podpisy nejsou v pořádku, budiž. Já jsem také rád, že ministerstvo vnitra vyvěsilo na svých webových stránkách přesnou interpretaci zákona, až ten zákon je tam v jednom místě, a to já se nebudu pouštět do detailů, také nejsem právník, umožňuje různé interpretace. Ministerstvo vnitra udělalo jasnou interpretaci. To by znamenalo, že třeba v mém případě opravdu jaksi by jaksi nějaké riziko bylo, ale já to považuji tak, že mě 60 000 lidí podpořilo, já si toho velmi vážím, já jim děkuji a prostě když se stane, že s tím budou nějaké nepříjemnosti, já stejně budu pokračovat v kampani do té doby, dokud nebudu přesvědčen, že opravdu tam prostě problém je. Některé komentáře, které hodnotí tuto situaci, svádějí vinu i na ten princip placené, jaksi placení za sbírání podpisů, který jste zavedl vy, v zásadě otevřeně, vyhlásil jste brigádu, aby ti, kteří vám sbírají podpisy, aby byli motivovaní a dával jste za podpis 20 korun. Jestli je to nemotivovalo k tomu, aby jaksi přinesli mrtvé duše? Za prvé, já ještě řeknu jednu věc, co jsem chtěl říct u předcházející otázky. Já nejsem ten, který bude podávat stížnosti ústavnímu soudu nebo nejvyššímu soudu, nebo bude prostě pracovat s nějakými základními právními aspekty různých správních řízení. Prostě nebudu to dělat. Budu chtít určitě, abych se s tím seznámil a budu chtít, abych byl opravdu velmi dobře přesvědčen, v čem je chyba. Ale nepůjdu proti samé podstatě přímé volby. Protože jakkoliv třeba se teď poučíme, že jsme ji nepřipravili dobře, už jsem to taky říkal minule, považuji za krok správným směrem. A k té druhé otázce, abych se jí nevyhnul. Já jsem za prvé, myslím, nebyl úplně první. Já jsem jediný byl ten, nebo jediné, co já jsem udělal, jsem první sednul a ještě než jsme celý ten systém spustili, že jsem udělal tiskovou konferenci, kde jsem to na sebe normálně řekl. Otevřeně, transparentně, nevím, jestli čestně nebo nečestně, protože spousta lidí mě se domnívá, že jsem tím platil za mrtvé duše. Podívejte, jestli někdo chce zebrat opravdu takové obrovské množství podpisů, buď má velkou strukturu dobrovolníků, což pokud vím, většina kandidátů neměla, anebo musí využít nějaké formy, kde jsem nějaké náklady. A to není biznisové, já jsem do toho šel otevřeně, ne biznisové. Každopádně máme tady telefonický dotaz. Já vás vítám ve vysílání. Pojďme do toho. Dobrý večer. Posloucháme vás. Dobrý večer. My už vás slyšíme, tak směle do toho položte dotaz. Já bych chtěl takový dotaz, jestli se teda bavíme spolu. Tady vzniká státní rozpočet. Je tam navýšení za loňský rok 160 korun a jak se na to kouká, jestli se mu to jako pozdává a výhledově do budoucna, jestli by nebyl možný udělat nějaký zákon, aby za tohleto někdo nesl zodpovědnost. Ale já se omlouvám, já jsem to asi přeslech, já jsem, jak už ta šedesátka se blíží, tak jsem po tatínkovi trochu hůře slyšel. Vy jste říkal, že se vytváří nový státní rozpočet a pak nějakých 160 korun. Co tomu říkáte, já jsem nerozuměl té částce, nicméně jasné, že rozpočet ještě dlouho asi nebude vyrovnaný v této zemi, čili pojďme se klidně dostat k tomu, vašemu komentáři k rozpočtu České republiky na rok 2013. Jako vyrovnanosti, nevyrovnanosti? Potažmo jakési zákonné ukotvení vyrovnaného rozpočtu, což není neobvyklé. Já zase zopakuju, že jsem jako velmi rád, že naše země patří v Evropě k těm méně zadluženým a že taky při pohledu zvenčí na naší zemi a ekonomiku je toto považováno za velké plus, které máme. A to si chraňme jako oko v hlavě. To je taková základní výchozí předpoklad. Tak jsme trochu jedno ale, od tří králové, my ale na druhé straně, já jsem nikdy nepatřil mezi ekonomy, kteří třeba chtějí, aby země měla ze zákona musela mít vyrovnaný rozpočet. Nebo abychom příliš rychle snižovali náš deficit tak, aby jsme se do roku 2015-16 k tomu vyrovnanému rozpočtu dostali. Já si myslím spíše, že bychom měli zavést nějaká fiskální pravidla, která by hlídala ten náš deficit
a růst nebo vývoj našeho dluhu, nemusí to být vždycky růst, tak, aby jsme se nikdy nedostali do té řecké situace, tak, aby třeba jsme mohli mít nějaký dluh, aby naše fiskální politika mohla pružně reagovat na různé krizové jevy v ekonomice, aby jsme nemuseli zbytečně krátit různé výdaje na infrastrukturu, na silnice, na železnici, ale třeba, aby sociální výdaje se dostali do problému, čili větší pružnost. Ale samozřejmě nikoli zákonné ukotvení vyrovnaného rozpočtu, tak říká Vladimír Dlouhý, a já tady mám dalšího volajícího, který má na něj jistě zvídavý dotaz. Dobrý večer, do toho. Posloucháme vás. Dobrý večer, já vás zdravím z Brna. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat pana Dlouhýho, jestli strana, která nebyla zvolena ve volbách, jestli nám může vládnout teď, jako je strana Lidem, která vznikla vlastně 3 roky po volbách, a teď si tam dělají různý manýry, dělají si, co chcou, rozkazují, jestli tohleto nám ústava dovoluje, tohleto, aby teda vlastně strana, která tam nebyla ve volbách, nám rozumíme. Nám teďko vládla. Dotaz směřuje jednoznačně jasně ke straně Lidem, strany vzniklé z rozštěpení Věcí veřejných. Jak se na to díváte? Dotaz na ústavní právo. Přiznám se, že příjemná situace to není. Myslím si, že jak si veškeré ty změny proběhly v souladu s ústavou, kdyby neproběhly, tak patrně již by byly opozicí a jinými napadeny. Ale souhlasím s vámi, že je to trochu složité, ale představme si, že ti poslanci, kteří se odštěpili od Věcí veřejných, že by se neseskupili do něčeho, co by nazvali Lidem. Já vím, že tam by bylo složitější, že by neměli klub a tak, že by byli všichni nezávislí, jeden třeba na druhém, ale že všichni by se chovali tak, jak se chovají dneska, když jsou seskupeni do něčeho, co se nazvalo Lidem. To znamená, tu vládu by podporovali. Byla by to asi stejná situace a ani by nás nenapadlo to nazývat, že tady je nějaká nová strana, která nebyla zvolena, protože do toho parlamentu na konci dne je zvolen jeden každý sám za sebe. Ale souhlasím s vámi, že takto by se strany neměly příliš vytvářet, že strana by opravdu měla se vytvořit jaksi svoji základnu, jít do voleb, být zvolena. Je to celé velmi nešťastné, tato vláda začínala, jestli se nemýlím, nějakou obrovskou většinou, nevídanou po roce 89, snad 118 poslanců, a je škoda, že to takhle skončilo. Mm-hmm. Máme tady další telefonický dotaz, tak vítejte ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer, pane Dlouhý, tady je Radka Štrosová, Praha z Brasla. Já vás velice zdravím. Jsem velice ráda, že vás vidím na 5C. Zdravím také pana moderátora. A velice ráda bych se zeptala, četla jsem v novinách, že když firmy nebudou mít zaměstnáno 40% žen v různých funkcích, že budou pokutovány. Také by mě velice zajímalo, co říkáte na Evropskou unii a jak byste se zachoval, kdyby naše země měla přijmout euro. Velice vám děkuji a máte můj hlas, moc vám fandím. Mějte se krásně. Tak děkujeme také. Pozdravuji vaši rodinu. Jenom připomenu pro nezasvěcené, že pan Dlouhý bydlí na Zbraslavi, takže sousedský hovor proběhl. Tak říkajíc, Evropská unie, to první je velmi zajímavé, kvóty pro zaměstnanost žen v managementech nejdříve státních firm, později i soukromých, co tomu říkáte? To považuji za špatně. A dokonce si dovolím říci, že to považuji za něco, co je špatné pro ženy. Dokonce to ještě více zobecním a řeknu, že si myslím, že to, čemu se trošku vznešeně říká pozitivní diskriminace, a toto do toho patří, je často špatné, třeba až v delším období, právě pro ty skupiny, jichž se pozitivní diskriminace týče. Což ovšem neznamená, že si myslím, že ženy by neměly mít rovnoprávné postavení při získávání zaměstnání. Oni často si stěžují, a od toho vzniká ta evropská diskuze, že sice je to deklarováno, ale že skutečnost je jiná. To je potom složitější diskuze, kde by mě pan moderátor napomenul, že si povídám, někam, kde povídám moc dlouho, ono to vůbec souvisí s postavením žen ve společnosti, s úlohou. Dobře, ale kvóty zkrátka nesmysl. Kvóty v této podobě, ještě notabene potom implementované na soukromé firmy, to považuji za jednoznačně špatné. Co se týče eura, myslím, že se v tomto jednoznačné, jednoznačný,
Já nemám zas tak kritický názor na projekt evropské integrace, obzvláště z pohledu celého poválečného období od roku 45, nebo spíše v tomto případě 49 až do dneška. Ale euro jsem vždycky považoval za předčasný projekt, který neměl být zaveden, který byl jaksi zaveden pro skupinu zemí, která nesplňuje podmínky pro společnou měnu. Teď za to platíme a myslím si, že v daném okamžiku není prostor pro to, aby Česká republika euro přijala. Rozumím. Jak se bude Evropská unie dále vyvíjet, myslím, to že už je druhá věc. To byl výrok srozumitelný, jasný. Máme tady další telefonát, tak ať nečekáte. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, u telefonu večer. Průcha. Já bych chtěl strašně moc pozdravit pana Dlouhého. A nevím, jestli si na mě pamatuje, zdravil jsem se s ním v Prostějově, jak byl ten dlouhý běh Vladimíra Dlouhého. Byl jsem jediný fanoušek. A máte dotaz běžecký? Dotaz určitě mám, kam by vedla jeho první zahraniční návštěva, pokud by se stal českým prezidentem. Jestli by to bylo Rusko a jezdil by tam často jako Václav Klaus. Tak jo, děkujeme za dotaz. Já jsem si chvíli myslel, že je to váš student, když jsme tady mluvili o studentech, ale účastník vašeho předvolebního běhu, první cesta do zahraničí. Ale prostě by bylo víc lidí, to si pamatuju. Si pana Průchu se nepamatujete No, ale odpovím jednoznačně, na Slovensko. Na Slovensko. Tradici českých prezidentů. Ale ten, jak si mohu navázat tím Ruskem, jak divák předeslal, jaký by byl váš vztah k Rusku? Tak vřelý, jako je zase už jsme se o tom bavili minule. Pořád nechme stávajícího prezidenta stranou, to je stávající prezident, to je jeho názor. Bez pochyby nastavil nějaké prostředí. Třeba se odlišuje od Karla Schwarzenberga, kterého jinak mám rád, o kterém se domnívám, že zbytečně Rusko demonizuje. Ale abychom mohli mít pružný a otevřený vztah k Rusku, musíme být někde zakotveni. Suverenita naší země od svatého Václava, když to mám pojmout historicky, vždycky měla, nebo samostatnost, národní identita měla dvě strany jedné mince. Byla to na jedné straně opravdu ta samostatnost, na druhé straně příslušnost. A my vždycky jsme měli být někde příslušní, už od toho svatého Václava, který to asi zaplatil hlavou. A já si myslím, že naše příslušnost je v té západní demokratické Evropě, bez ohledu na to, co dneska bohužel vidíme, že se děje v Evropské unii. A když my toto jasně řekneme a budeme tuto svoji příslušnost tam deklarovat, zakotovat, můžeme se v té unii třeba hádat, můžeme být v menšině, ale vždycky tam musíme patřit. A když tam budeme pevně patřit a když to zkombinujeme s naším členstvím v NATO, pak můžeme být daleko více vstřícní, otevření, mít obchodní a ekonomické vztahy s Ruskem. A suverenější ve vztahu k Rusům. A nebát se jich. Dobře, máme tady další telefonát. Já vás vítám ve vysílání, pan Dlouhý jistě taky. Dobrý večer. Dobrý večer, tady příznivec od Nové Paky. Chci říct si a popřát vám hodně štěstí v prezidentské volbě. Jsem úplně, když tu ty zavčíkají, vzkazy bývalý komunista a takový, s tady já vůbec nesouhlasím, spíš mám dotaz jeden, co říkáte na Schwarz systém a co říkáte vlastně na podnikatele, jakoby třeba, že stejně velká firma vyhraje zakázku, přenechají vlastně sdružením podnikatelům, pak tam mají takové věci jako 90 až 120 dní splatnost a na ty firmy pak nejsou takový páky k tomu, aby ty peníze fakt dostali. Stejně ty vlastně ty živnostníci nebo ty sdružení těch podnikatelů. Já vás především, teď už jsme možná, to už bychom byli moc odborní, nevím, jestli se to bude tím pan Dlouhý, ale Schwarz systém je žhavé téma. Já se k tomu trochu vyjádřím. Dobrý den, děkuji i za podporu, kterou jste mi vyslovil. Zdravím vás také. Ano, obzvláště ve stavebnictví nebo v některých dalších oborech to prostě problém je, když sebemenší zakázka je takzvaně, jak se vznešeně dneska říká, outsourcována, to znamená zadána další firmě. Často je to jenom opravdu proto, aby byly daňové úniky. Na druhé straně boj s tím je strašně těžký, protože pak zase oprávněně kritizují firmy, že najednou se teď objeví někdo a i posledního zaměstnance, který kope příkop, chce, aby mu ukázal, že má pracovní smlouvu s příslušnou firmou. Boj s tím je hrozně těžký a bude to chvíli trvat, než to napravíme. Já si hlavně myslím, že to souvisí s dvěma věcmi. Za prvé, až se znova rozběhne ekonomika,
tak přece jen ty firmy na tom budou trochu lépe a bude na ně moc být přiveden dodatečný tlak, aby se přestali chovat. A za druhé, je to taky něco v nás, jakože máme trošku na hrdost na to, jakým způsobem podnikáme. Já jenom navážu, abychom a velmi krátce k tomu švart systému, čili myslíte, že i v této době, kdy mají firmy co dělat, aby se vůbec uživili, je rozumné na ně tlačit se švart systémem? No, má to své hranice. Takže spíše ne. Já jsem neřekl ne, protože vidím, jak je to špatné. Nevím, jestli se budu opakovat z minulého pořadu. To vůbec nevadí. Já vím, že jsem viděl hospodu, kde dokonce na každé láhvi bylo napsáno, že tato láhev je prodávána v rámci nějakého malého podniku, kde roční obrat je menší než 6 000 korun, aby se vyhnuli DPH. Dobře, tak i takové absurdity se dějí. Máme tady dalšího volajícího. Vítám vás v vysílání. Prosím. Já vás poprosím, protože to slyším, abyste si stlumil televizi, takhle bychom se nedomluvili. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Stište si televizi, protože takhle jsme v těžké zpětné vazbě. Já bych se chtěl zeptat pana Dlouhýho. Budiš. Dlouhého. Tak prosím. Jestli se nestydí trošičku se tady vůbec ukazovat, co tady provedl. A co jsem provedl? Prosím? A co jsem provedl? No, vůči Poldovce a tak dále. Vůči Poldovce a tak dále, víte, pane inženýre. A ještě teda ty Poldovce a ještě dále. Děkuji. Já myslím, že bohužel ta debata není, tak to možná byla by zajímavá, kdybyste si vyjasnili argumenty, protože jste si neslumil televizi. Kdokoliv voláte, slumte si televizi, jinak se nedomluvíme, ale tak Poldovka zřejmě narážka na neúspěšné privatizační pokusy s panem Stehlíkem. Ano, a já jsem taky trochu člověk, který za to nesl spolu zodpovědnost a nikdy jsem se tomu nebránil. Již od roku 96 jsem to otevřeně přiznával. Víte, co je zajímavé? Že kdo mě nejvíce nenáviděl, byla rodina Stehlíků. Když si čtete jejich vyjádření, já jsem jednou čekal v Praze na Smetanově nábřeží na tramvaj a najednou zastavilo auto, zablokovalo koleje. Takže tramvajáci vyskakovali a nadávali, z toho vyskočil, myslím, Marko Stehlík nebo jeden ze synů pana Stehlíka a slovně a téměř fyzicky mě začal napadat, byť to bylo už asi 5 let poté, co jsem odešel z politiky, čili jaksi ta animozita, zášť od nich vůči třeba mé osobě byla obrovská. Já si myslím, že byla chyba, že jsme opravdu tento konkrétní projekt rozhodli pro návrh daný panem Stehlíkem. Já osobně jsem nerozhodoval, rozhodovala komise, do které já jsem jmenoval své členy, ale i jiní členové vlády do této komise jmenovali své členy, to jenom se nikdy neměli tu odvahu k tomu tak přihlásit jako já, ale přiznávám, já jsem byl ministrem průmyslu, vzal jsem to na sebe a stojím tady a mám to na svých bedrech. Dobrá, upřímná slova Vladimíra Dlouhého, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Termín neřízená střela jsem použil záměrně a vědomně. Prosím vás, normálně na tom prokurzistickém ústavu Václav Klaus, vy ani Zeman jste nebyli vedoucí, ale byl s ním Walter Komárek, který zaručoval pražským Kovákům na náměstí Milic, že tady budou udělat nějaká kuponová privatizace, ale že tady bude zaměstnanecké akcie. Čili tím udělat podvod normálně lidi normálně z Vysočan a pracující normálně z Vysočanech. Dobře, já vám děkuju. Prognostický ústav. Připomenu, že Miloš Zeman se tam s panem Dlouhým tuším nepotkal, ten přišel až po roce 1990. Miloš Zeman tam nastoupil poté, kdy Walter Komárek, Václav Klaus a já jsme odešli do vlády, odčeli někdy od ledna 1990. Ale já nevím, vzpomínat na zaměstnanci. Za druhé, já jsem byl jeden z náměstků ředitele prognostického ústavu. Za třetí, nezlobte se, já obávám, že zaměstnanecké akcie nebyly možnou cestou a připomínám to, co jsem říkal při té předcházející odpovědi na váš telefonát. To znamená, že ta poptávka tenkrát politická byla opravdu privatizovat rychle a masivně. A to přes zaměstnanecké akcie, třeba jak ukázal jugoslávský případ a některé jiné v historii v různých privatizačních pokusů, ty možná v nějakém konkrétním případě možná jsou, ale jako masivní přístup to opravdu nešlo. Dobře, říká aktivní účastník privatizace, pamětník tehdejší ministr hospodářství Vladimír Dlouhý a je tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Já Dobrý volám večer. Z Českých Budějovic a měl bych na pana Dlouhýho dvě otázky. Proč chce kandidovat na prezidenta? A za druhý, kdybyste byl zvolen prezidentem, akceptoval byste ve volbách eventuálně
kdyby nějakou funkci byly obsazený KSČM, volám proto, jestli mi necháte domluvit. Reaguji jenom na to, co se děje teď v Třeboni, že se rozšířila kampaň proti demokraticky zvoleným zástupkyni KSČM v Třeboni. A to by mě zajímalo, jak byste se k této situaci stavěl vy. Děkuji za odpověď. Děkujeme. Já bych hned přešel k té druhé části otázky, nebo k té druhé otázce, protože proč chcete kandidovat, to už je v tuto chvíli, kdy už je rozjetá kampaň, jak se jiná umnošená košile, přesně tak. Čili pojďme k tomu, kdybyste byl prezidentem a přišla by ta situace, že vláda bude sestavována s účastí komunistů, také jste se k tomu již vyjádřil, ale možná jste došel i ve světle těch událostí, jak popisuje divák třeba z Třeboně nebo z Jižní Moravy, ke zpochybňování komunistických zastupitelů. Já bych zase rozlišil dva případy. To, co divák vzpomínal, ta situace v Třeboni, já mám sympatie i s tím studentským protestem a tak dále, ale jestli tomu dobře z dálky rozumím, tak ta paní byla zvolena normálně demokraticky, normálním průběhem voleb, čili prostě asi je tam zastupitelstvo. Ale jestli jsem dobře informován, tak tam šlo také o to, že ta paní má převzít odpovědnost za určitý okruh, to znamená za školství. A ty studenti, pokud vím, protestující, protože pokud vím, to nejsou pouze studenti, tak ty nespochybnili snad demokratičnost její volby, ale vyjádřili určité obavy, když někdo s komunistickým názorem bude zodpovědný za školství, jestli nedojde třeba ke změně, jak si tlaku na osnovy. To, co se... A výklad dějin, jestli osnovy zrovna jsou z krajské úrovně ovlivnitelné a tak dále. K tomu prvnímu zda nespochybnit, že komunisté jsou třeba v parlamentu, ale zda jmenovat vládu, ve které budou komunisté, to je druhá věc a to jsem řekl, že ne. Takže byste abdikoval, jinými slovy. To bychom nechali na jednání a nesituaci. Dobrá. Tak mám tady další telefonát. Vítám vás ve vysílání v přímém přenosu. Pojďme do otázky. Haló. Slyšíme vás. Jestli vy nás, tak mluvte. Dobrý večer, pána, tady je Ludvík Plas, Čáslav. Já mám, krom pozdravu pro vás, mám dotaz na pana Dlouhýho. Téma DPH, dlouho diskutovaná otázka, zblížení sazby, posunutí sazby, přednocení sazby. Mě by zajímal váš názor, stažmo k těm událostem zhruba 14 dní starým, co by vy jste, nebo co jste očekával, kde jste preferoval a tak dále na toto téma. Dobře, děkujeme. Takhle, já jsem člověk, který dlouhodobě by si přál sjednocení sazeb, přál bych si nízkou DPH, přál bych si obecně, mě úplně rozčílilo tamhle, že píšou, že moji rodiče byli komunistické straně, což ani jeden, zkazy, nich, no vidíte, ani jeden nich nebyl, já tady mám monitor, omlouvám se. Ale vrátím se k tomu, aby obecně podnikatelé měli v této zemi co nejnižší možné daně. Čili to by byl takový základní trend, který třeba jako prezident bych si přál, aby vlády prováděly. Samozřejmě v té výkonné exekutivní pravomoci byl omezen stávající situací. Na druhé straně člověk musí asi, kdyby byl třeba premiérem nebo ministrem financí nebo obecně vláda, musí respektovat konkrétní výchozí situaci. A to, že tam jsou dvě různé úrovně a že třeba nějaká po krizovém šoku, jaký jsme měli, že je možno si maličko s tou DPA hrát, aby státní rozpočet měl dostatečné příjmy v jednom, dvou letech, tomu rozumím. Ale já mám strach, že teď se ta diskuze o daních v posledních měsících dostala do situace, kdy já přestávám vidět ten základní směr k tomu spíše snižování daní nebo jenom nezvyšování. Jenom krátce, podepsal byste ten zákon v té současné podobě, kdybyste byl prezidentem? A řekněte ano, ne, protože máme další telefonát. Ano. Ale viděl jste nadšení, jaký jsem řekl. Ano, řekl jste, zahrál se to dobře. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka ze Žďáru nad Sázavou. Dobrý večer. Strašně ráda, že máme konečně reprezentativního kandidáta a chtěla jsem se zeptat pana Dlouhého, jak se vypořádal vlastně s majetkem pionýrských organizací a SSM, že je do toho taky pravděpodobně trochu zapleten. No, já jsem se do toho zapleten nebyl, opravdu vláda, ve které jsem byl, to měla na pořadu mnohokrát. Předkládal to jiný člen vlády, byl za to zodpovědný jiný člen vlády.
Pokud si dobře vzpomínám, jako nikdo z nás nebyl šťastný, jak to řešení bylo, protože jestli si vzpomínáte, tehdy byl vytvořen určitý fond, který měl ten majetek spravovat. My jsme nakonec odvolávali šéfa toho fondu, byli jsme nespokojeni s tím, jak to celé bylo rozjeto. Nakonec aspoň snad část toho majetku byla zprivatizována slušně, část potom se dostala do rukou určitým skupinám, které dneska ji mají a spravují. A zrovna to, i když necítím za to třeba zodpovědnost jako za to Poldy Kladno, nebyl to nejsvětlejší moment vlády, jejíž jsem byl členem. Vidíte, že privatizace lidi dodnes velmi trápí a že se jí s vámi spojí? Podívejte, já hodně jsem zvažoval, jestli loni o Vánocích, jestli mám kandidovat, ani ne tak kvůli členství v KSČ. Byť znovu opakuju, rozhodně se tím ani nechlubím. Je kolem toho i tady, když se podívám na ty SMSky, strašně prostě fám a hloupostí a nepravd. Ale já jsem spíše zvažoval, jestli člověk, který privatizoval v této zemi v 90. letech, nebo byl součástí vlády, která privatizovala, vůbec má šanci. A pak jsem si řekl, prostě já mám svědomí čistý, my jsme opravdu byli pod nějaké politické situaci. Já osobně jsem z toho nevytěžil nic. Uvidíte, já jak na to zareagují voliči, přesně a tak. A prostě je to i součást toho, abych ta 90. léta jako celek, nikoliv jako jednotlivá třeba i mizerná rozhodnutí, abych je obhájil, nebo abych pane začal uvidíme, procesy. Uvidíme, jak uspějete s touto vizí u voličů, uvidíme, nechme se překvapit. Ani ty jedny volby, jako to musí já být proces. Já mířím tomu, abych vás utěl, protože máme tady dalšího telefonického. Tázajícího se, tak čekáme. Dobrý večer. Prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady Marie z Brna. Pane Dlouhý, vy jste byl a jste, kudy vítr, tudy plášť. Prosím vás, vy jste na prvním setkání v televizi vyslovil větu, oni to po nás chtěli, ale nevysvětlili jste, co chtěli a kdo to chtěl. A to se hrozně chlubíte, že jste pracoval v prognostickém ústavu. To vám nedošlo, o co jde? Děkuju. Takhle, já jsem rozhodně nerozumím té druhé otázce, že v prognostickém ústavu mě mělo dojít, o co šlo, to nevím, to přesně nerozumím. To první, tak se omlouvám, jestli jsem se špatně vyjádřil. Já jenom, my jsme chtěli privatizovat, byl to náš názor, prosazovali jsme svoji politiku, svůj názor, to nechci se schovávat za mínění lidí a po druhé se omlouvám, pokud to tak vyznělo, ale současně platilo, že my jsme byli naopak v tom pozbuzování. Já si pamatuju, jak třeba člověk, který potom byl sociálně demokratický ministr průmyslu, můj nástupce, mimochodem, to je jeden z mých mála nástupců, který si myslím, že byl aspoň osobnost. A pan Gréger, já si pamatuju, jak nás strašně kritizoval asi 3 měsíce poté, co jsme nastoupili v březnu, v dubnu roku 1990, že jsme moc pomalí, že nepracujeme dostatečně rychle, že nepřipravujeme tu privatizaci rychle. A že se má privatizovat masově, jistě Walter Komárek měl na to trochu jiný názor, ale tam šlo o to, že pokud bychom nechali opravdu i třeba ty velké podniky dlouho v rukou státu, tak vidíme dnes v jiných zemích, kde se toto událo, tak já už mám pocit, že to je více téma pro ekonomické historiky a pro nějaké studie, které toto zhodnotí v kontextu. Na tak. To tady není prostor, a zvlášť protože se blížíme k samému závěru, a tak je tu prostor pro poslední telefonát. Já vítám i autora, uvidíme, jestli se bude týkat zase privatizace. Snad ne, dobrý večer. Tak jsme vás snad nezamluvili. Jste na drátě, dobrý večer. Není. Pan Dlouhý, bez tak prostor už by ani nebyl na důstojnou odpověď, jen v pár slovech. Já díky, že jste po druhé s námi tady strávil rušnou 50-minutovku. Třeba se uvidíme ještě po třetí. Uvidíme, jak se volba celá vyvine. Díky, naschledanou. Bylo mi potěšením, děkuji za pozvání a naschledanou. Dobře, díky i vám za sledování tohoto pořadu. Zítra s Pavlínou Wolfovou nepřijde kandidát, ale opět se bude hodnotit s expertem, přijde publicista Jefim Fištejn.